Dneska se podíváme na moji osobní zkušenost s MacBookem Air a potažmo s M1 čipem. Tenhle MacBook tak jsem si kupoval přibližně před 2 měsícema v té nejnižší konfiguraci, tedy 7 jader, 8 GB RAM, 256 GB úložiště. A s touhle recenzí jsem trošku čekal, hlavně z toho důvodu, že je to můj první MacBook, takže trochu jsem se musel zžít s tím operačním systémem, ale hlavně, jelikož tady máme ty nový procesory, M1 čip, tak jsem si na tom chtěl dát trošku záležet, abych měl více poznatků a na ty se dneska podíváme. Já bych se s váma jako první chtěl podívat na to, v čem se mi MacBook Air zalíbil, proč jsem ho rád používal a v čem vidím jeho velký výhody oproti ostatním notebookům. Ta první věc tak je výdrž na baterku, protože asi neúplně každý využije vysoký výkon, protože tyhle Apple M1 procesory jsou samozřejmě dost výkonný, ale obzvláště u těle MacBooku Air, tak to si kupují lidi, co jsou převážně v prohlížeči, občas otevřou nějakou méně náročnou aplikaci, ale že by chodili stříhat video do Final Cutu a podobně, tak to asi úplně ne, takže výkon tyhle lidi moc nezajímá. Ale co rozhodně každý řeší a co každýho zajímá, tak je výdrž na baterku. Určitě každý bude rád, když na baterku ten notebook vydrží o pár hodin déle. A já jsem zvyklý u Windows laptopu nebo notebooku na Intel architektuře, že vydrží 5-6 hodin na jedno nabití, takže když to máte na práci, tak vám to vydrží maximálně jeden den. U MacBooku Air jsem byl ale už po 2 dnech překvapený z toho, že ho skoro vůbec nemusím dobíjet, protože on mi na jedno nabití vydrží přibližně 2 dny kancelářské práce, někdy dokonce 3 dny. Samozřejmě, když si otevřu Final Cut, půjdu stříhat nějaký video, tak ta výdrž na baterku zas taková nebude, ale když se pohybujete v programech, které jsou přizpůsobeny pro tu novou ARM architekturu, tedy mají nativní podporu M1 čipu, Safari a samozřejmě další aplikace od Apple, tak tam ta výdrž na baterku tak je opravdu extrémní a při zapnutý obrazovce se dostáváte přibližně na 10, 11, někdy i 12 hodin výdrže. Taky jsem tady spozoroval, že MacBook Air se oproti Windows notebookům skoro vůbec nevybíjí přes noc, protože Windows notebooky tam jsem zvyklý na to, že oni se o nějakých 15 až 20% přes noc vždycky vybijou na baterku, takže člověk si musí tak trošku počítat. U MacBooku Air to je jenom v řádech jednotek procent, skoro to ani nezaznamenáte. A nevím, jaký vliv má na to třeba dobrá optimalizace systému, jaký vliv má na to třeba i ten novej M1 chip, ale zkrátka tohle věc, kterou jsem po pár týdnech určitě zaznamenal. A vy si možná někteří říkáte, proč tolik řešíš tu baterku, tak notebook by si vždycky jednou za čas dal na nabíječku, přes noc by si co třeba dobil, ale ono je to fakt hodně osvobozující, třeba v tom, že když jedu přes víkend k rodičům, tak vím, že MacBook Air mi v pohodě vydrží, nemusím sebou tahat nabíječku a i když na tom nebudu za stolik často, tak zkrátka vím, že na tu baterku se můžu spolehnout a tohle je příjemný. Co mě ale trošku mrzí, tak je to, že Apple do balení dává pouze tuhle 30W nabíječku, která není zas tak silná. Ona samozřejmě notebook v pohodě dobije, nebude to trvat ani zas tak dlouho, ale co jsem si to zkoušel, tak notebook dokáže pojmout i nějakých 50, někdy i více wattů, takže nějaká silnější nabíječka by k tomu i bodla. Přece jenom lidi chtějí nabíjet rychle a alespoň by si nemuseli kupovat nějakou další nabíječku, přece jenom šetříme to životní prostředí. Co dále se musí uznat, že se Apple fakt povedlo, tak je ten celkový přechod na ARM architekturu, protože Microsoft se samozřejmě snaží o něco podobného se svojí řadou Surface Pro X, ale ten se v tom podle mě spíš tak trochu plácá, protože tam donedávna ani nebyla pořádná emulace 64-bitových aplikací, kterých je většina. Takže tam ty notebooky Surface Pro X stojí raketu, stojí skoro 2x více jak MacBook Air a zároveň tam ty aplikace, na které se zvyklí, ne úplně vždycky rozjedete, teď už je samozřejmě situace jiná, ale pořád tam ta emulace není úplně 100%, takže fakt oceňuju to, že Apple se tenhle přechod povedl docela plynule. Máte tam rozetu, která ty aplikace z Intelu na novej M1 procesor překládá a zároveň Apple, podle toho, co jsem si zjišťoval, tak dal i přímo nějaký hardware do těch svojich M1 procesorů, aby ta rozeta byla plynulejší, aby ty aplikace fungovaly nebo se překládaly lépe. Takže takhle nějak by ten přechod měl vypadat, protože pak se to samozřejmě nabaluje. Ty lidi nemají problém si ty MacBooky koupit, když vědí, že aplikace, na které jsou zvyklí, tak fungují naprosto normálně a když těch lidí si potom ty nový M1 procesory koupí dostatek, tak samozřejmě zase vývojáři jsou šťastní, protože můžou vyvíjet zase ty nativní aplikace přímo pro ARM architekturu, takže tam už se to potom nabaluje a takhle nějak by ten přechod měl přesně vypadat. Pokud se ptáte, jestli ta Rosetta, která překládá ty starý programy, jestli opravdu ve všech případech funguje naprosto bezchybně, tak samozřejmě ne, jsou tady i výjimky, jsou tady aplikace, které vám fungovat nebudou. A co jsem pochopil, tak většinou to jsou třeba aplikace, které spoléhaly na integrované grafiky od Intelu, nebo třeba na grafiky od AMDčka.
A tam ty aplikace buď to nespustíte vůbec, nebo vám třeba hodí error v nějaký pozdější fázi. Jsou tady třeba i pluginy do Final Cutu, který taky byl dělaný pro starou architekturu, takže do nového Final Cutu tyhle pluginy nedáte. Takže opravdu jsou to spíše výjimky a upřímně jsem se nesetkal skoro s ničím, co mě nefungovalo. Byla tady jedna aplikace na Steamu nebo hra na Steamu CSGOčko, který jsem vůbec nespustil, ale většina věcí mi fungovala naprosto bezchybně. Apple nás navíc lákal na to, že všechny naše oblíbené aplikace z iPhona tak si budeme moct nově přesunout i do MacBooka, protože ta architektura bude úplně totožná, takže aplikace budou fungovat naprosto stejně, jak na iPhoneovi, tak na MacBookovi. A to by byl asi pro mě takový ideální scénář, abych si například stáhnul Instagram, fotky bych nahrával přímo z počítače, bylo by to pro mě jednodušší, ale spousta vývojářů i přesto, že měli možnost svoje aplikace do App Store pro Mac přesunout, tak to nakonec neudělali, odškrtli se z toho a asi to chápu, samozřejmě ty aplikace mají přizpůsobený pro takovýhle větší obrazovky v jiném formátu, zároveň třeba Instagram, tam chápu, že chtějí, aby lidi ten obsah více konzumovali, takže to samozřejmě děláte na mobilu, takže tak trošku to chápu, ale jsem z toho zároveň zklamaný. Samozřejmě aplikace nebo nějaký hry, tak se do App Store dostaly, není, nebo je jich dost samozřejmě, ale takový primární, který bych já tam rád uvítal, jako je Instagram, jako jsou další sociální média, tak tam bohužel nejsou. Já jsem vám říkal, že MacBook Air nebude úplně pro lidi, co schání vysoký výkon, ale zároveň zmíním, že tenhle procesor nebo System on the Chip tak poráží i kdejaký desktopový procesor, který máte na klasických stolních počítačích, který mají častokrát několikanásobně vyšší spotřebu, takže to se tady opět musí uznat a největší zlom asi pro mě byl, když jsem otevřel Final Cut, dal jsem tam nějaký svoje 4K videa, začal jsem stříhat, bylo to naprosto plynulý, bez záseků a tam ten výkon byl opravdu poznat. A pokud byste si chtěli občas zahrát i na cestách, tak vás překvapím, MacBook Air tak vám tohle taky umožní. Já jsem si do ní totiž nahrál Steam a nějaký hry, takový CSGOčko jsem teda upřímně nerozjel vůbec, tam byl asi problém s tou grafikou, jak jsem vám říkal, ale takovou Dotu jsem si zahrál na nějakých 50-60 FPS při středních detailech, takže pro nenáročný hráče tak určitě proč ne, protože kdybyste si koupili předchozí MacBook Air s integrovanýma grafikama, ty by tohle nerozjeli absolutně vůbec, takže tohle je velký posun a MacBooky možná časem budou i velmi dobrý jako herní mašiny. MacBook Air navíc oproti MacBooku Pro nebo Mac Mini M1 tak nemá větrák, což znamená, že při vysokém výkonu on po nějakých 10-12 minutách začne trotlovat, tedy snižovat výkon, aby se zvládnul uchladit. A upřímně v takovém Final Cutu to nebyl zas takový problém, tam se to stíhá uchladit úplně v pohodě, možná při renderu, tam potom po nějakých těch 10-12 minutách to začne jít ke konci trochu pomalej, ale není to žádný problém a většinou do 10 minut stihnete video vyrenderovat, ale spíše to problém ve hrách, protože tam ten výkon je konstantní, takže když hrajete, tak už to může být trošku problém, ale i tak můžu říct, klidným svědomím, že když jsem hrál do tu nějakých 50 minut, tak jsem nepociťoval nějaký dropnutý FPS. Naopak, to, že tady větrák není, tak je pro mě velká výhoda, protože ho absolutně vůbec neslyším a hodně rychle jsem si na to navykl. Já jsem ho plánoval brát i na streamy, protože mám tady mikrofon, ten je hodně citlivý na různý šum a právě MacBook Air vlastně díky tomu, že tam nemá žádný větrák, tak žádný šum nedělá, takže na streamy byl ideální kandidát, ale bohužel má špatný poměr stran na displeji, není to 16:9, což bych potřeboval a zároveň bohužel nezvládá zpracovávat 4K video z kamery a posílat vám ho na stream, takže na streamování úplně není. Co dále tady stojí za vyzdvihnutí, tak je klávesnice, už tady nemáme tu butterfly klávesnici, takže se na ní píše velmi pěkně. Máme tady obrovský touchpad, s kterým se zase pracuje velmi příjemně, máme tady i dobře udělaný gesta, takže tady bych asi těžko hledal nějakou pořádnou Windows alternativu. Máme tady reproduktory, které směřují na vás, jak by to asi ideálně mělo vypadat, ne úplně všichni výrobci tohle dodržují. A zvuk je tady bohatý, zvuk je tady čistý, tady nemám co vytýkat. Máme tady Touch ID pro odemykání notebooku, možná bych tady raději viděl Face ID, přece jenom tohle mají Windows notebooky některý a tam jsem si tuhle funkci hodně oblíbil. A máme tady 720p kameru, která upřímně za tolik nestojí. Display má tady ode mě tak jenom chválu, protože je to hezký display s pěknýma věrohodnýma barvama, takže ten můžu jenom chválit, ale co bych určitě vylepšil, tak by byla konektorová výbava, protože máme tady jenom dvě USB-Cčka na levé straně, na pravé straně jenom 3,5 mm jack a to je zkrátka málo.
Pokud se ptáte, jestli mi ta základní konfigurace stačila, tak jo, úplně v pohodě. Těch 7 jader u toho MacBooku Air je naprosto optimálních, tam bych těch 8 jader úplně nebral. 8 GB RAM taky úplně v pohodě, ale je pravda, že kdybych to měl fakt hodně na stříhání videí, tak bych asi volil těch 16 GB, aby se nemuselo využívat SSDčko pro ukládání dat, protože tam se potom zhoršuje životnost. A akorát možná to vnitřní úložiště 256 GB může být pro spoustu lidí málo, takže tam bych raději potom bral 512 GB. MacBook Air vyjde v téhle nejnižší konfiguraci na 30 000 korun, tedy 1110 euro. Není to málo, ale pokud chcete zainvestovat, tak věřím tomu, že tenhle notebook vám několik let vydrží, bude vám dělat velkou radost, protože ta výdrž na baterku je skvělá, výkon je super a zkrátka tenhle notebook splňuje hodně věcí velmi dobře, takže myslím si, že bude velmi dobrou investicí. Pro koho bych se ho možná bál trošku doporučit, tak by byly nějaký profíci, který to potřebují právě na nějaký ty Photoshopy, střih videí, protože tam některé věci nemusí vždycky úplně zatím fungovat 100%, vyčkal bych si, až budou nativní M1 verze těle softwaru, tam bych se pak toho nebál, ale zatím bych tohle spíše doporučil pro lidi, kteří jsou primárně v tom prohlížeči a primárně třeba využívají programy od Apple, který samozřejmě fungují dobře, ale u třeba těch programů od Adobe, tak tam bych si ještě chvilku počkal. Tohle teda byla recenze na MacBook Air, těšte se na moje srovnání Mac versus Windows, určitě to plánu, snad tenhle týden to ještě natočím. No a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čau.